OK, urobíme malú rošádu. Iggy, ja budem veľmi rád, ak prídeš na chvíľku vystredať Jareka sem na chvíľočku a zároveň budem veľmi rád, ak Richard opustí túto miestnosť na malú chvíľu, pretože zahráme hru, ktorá sa menuje Party. Máme tu jak Iggy, poď so mnou vybrať, prosím ťa, čo by sme mohli. Porúkame vám teraz, množstvo ľudí poslal... to je super, že billboard u dálnice D1. To je teraz vlajka, ne, vlastne? Asterix z okurku v pr... Toto sa... Hádka o holku. Kápeš? Že zahrať hádku hora žíp. Hurikán Irma. Já asi budu ten billboard, tyve. Billboard? Áno, dobre. Já zkusím horu říp, vole. Vážně? Tak jsem tam... No dobré. Tak, tak co dělá, vole? Má... No to je super. Nic lepšího už tam nepřijde, jak vidím. Ještě pozor, Ježek to... v kleci. Ježek v kleci jsem. A nakonec ježek v kleci. Dobré, tak víš... Kdyby mi ta hora říp nešla, ten že bych zahrál Asterix se s tou kurkou? No, ty jsi ale, no, jasně, ať si k tomu, když tak přejde. Když ho to nebude bavit, když to nepojíš, že to nebude bavit. Když to je tak blízko, hora, říbo, Asterix, okurku. Ale mě to je tutovka. A to je obojí, vole, to je kaplička nebo okurka. Dobře, ale tak se to hodníme na to, že povedzme si nějaké čarovné slovo, které to bude menit, aby jsme my všetci věděli, že už... Jenom tohle sundá snad, ne. To poznáš, ne, vole, jasné. A... Čiže vlastně háda 4 věci. To je výborné. Richard, poviem ti, prezradím ti malé tajomstvo, které ti možno neskôr velmi pomůže. 3 může být někdy až 4. OK, dámy a páni, nech sa páči, začína sa Richardova party. Už nejsem dítě mejdanů, už nejsem modní hit. Nazdár! Kde domov můj, kde domov můj, voda hůčí. Ahoj. Líbím se ti. Co? Líbím se ti. Nevím. No jo, líbíš. Tak proč? Tak proč? Ty vole, tak to já nevím. Už jdu. Zhlížej. Zhlížím. Zhlížím. To děláš dobře. Já tady takhle kleším, jestli nějaký šikovnej psovot, nebo co? Trochu úcty. Úcty, dobře, budu mít úctu. Tak. Ahoj, prosím, posaď se. Neříkej mi ahoj. A, bez ahoje, teda dobrý den, posaď se. Teď už jdu. Dobrý den. Pomalu. Co pomalu? Pomalu s tím. Super. Ahoj. Tak to je bomba. Zdravím.
Co, perfektní, děkuju. No není záč, já ti pomůžu rád do dveří staršímu občanovi. Super tohle co. Co je super na tom? Normálně, no, že jsem venku. Jseš venku? Jo, to je bomba. No tak to nebys měl být jinde, ne? No, čivo, vevnič. Vevnič? No jo. Zeptám se úctivě, jaká byla cesta sem ke mně? Žádná. Jsem tu už staletí. To ty jsi přišel, blbče. Mně to přijde tak líto 22 roku. Zatáčkou Popovic. A najednou prho. A konec. Co budu dělat? Já nevím, co budu dělat. Já to viděl. Ty jsi to viděl? Ty stojíš u zatáčky u Popovic. Jseš nějaký obecní Polda? Já vidím víc, než nějaký obecní Polda. Tak městský policaj. Ale o policajtech nemluvte, prosím vás. Ty jsi něco udělal zlého. No, je to zřejmě možný, když jsem furt ve vazbě. Posiluješ? No, tak jako, jestli to k něčemu pomůže, jak řeknu, že jo. Abys byl vazba. Ne, já jsem ve vazbě, za mřížema. Byla svobodu, freedom. Freedom, svobodu. Jo, jo. Ha, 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 a máš kudr na tý vlasy. Pak jsi byl jsi černý, vyšel jsi, byl jsi šedivej. Ha, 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 ha. A takhle mě mučil můj spolužák. Přesně tebou mě mučil můj spolužák, ha, ha, ha. Nelson Mandela. To ty myslíš, že to je nějaká věc, ty vole? Spolužák tě mučil Nelsonem Mandelou? No, ne, jo, Nelsona dvojitýho. Jo, ty vole, dvojitýho. Já se přiznám tedy, že jsem viděl už hodně. Zažil jsem hodně, ale toto v té kotlině jsem ještě teda nezažil. V kotlině, takové, ty, jako žiješ, ty žiješ na kopcích. Já na skříni. Já taky na kopci, u těch Popovic. A ještě jsem ti chtěl říct, že mi v srpnu praskla žárovka dole. U Popovic levotočivá zatáčka. A nejhorší ze všeho jsou Poláci. Přesně tak, jezdí tam rychle. Seš úsek častých nehod. Ale to jenom proto, že jsem tenkrát měl na sobě tu krásnou blondětou babu. Ty jsi nějaký pornotaxi, vole? Pornotaxi? Ona měla takovýho hezkýho kocourka v ruce. Prepač, Richard, ale víš mi vysvětlit, jak by mohl vyzerat taky pornotaxi? Taky to něco vysvětlí. To je trapný tady jako... Uber trošku. No, já tak to kam to bude? Prostě, ty jsi něco vážený. Jak začneš porno taxi? On přejde do té druhé polohy. Ty máš dvě polohy. Ty máš polohu jako klidovou a polohu... rozčilovací. Ne, to byl... Původně jsem chtěl mít dvě polohy, ale teď během této manifestace slabšího ducha jsem se rozhodl, že budu jenom tou první. Takže, kdyby jsme šli do voleb, stojíme proti sobě. Volby to je co? To bych vám mohl vyprávět. Já už jich začal za tu dobu. A to musím celý vydržet a teď se mě chtějí zbavit. A víš, co musím vydržet já? To strašně. To byl takový omyl od toho blbce, který na mě vylez. Na mě taky jeden blbec vylez a pěkně si natlou. Na tebe vylez nějaký blbec a ty seš, vole, hora z restaurací, vo. Mám vás, jo, je tam restaurace vůbec?
Určitě ne. Není. No to, co myslí on, tak tam je. Já vím, jo, co seš, už ta podoba, vole, je jasná, no, vole. Ha, ha, ha. Blbečele, ještě. Ještě, tvo. Ne, vole, ještě, to já jsem Rubikova kostka, ne? Aha, tak seš něco kostkovanýho. A seš ve vazbě. Kostkovaný sešit. Kostička. Čtverečkovaný sešit. Ve vazbě je spíše kniha než sešit. Takže seš knížka od čtverečka. Tobě jsem na stopě vole nejblíž, kamarád. No, jsem tašce. Seš tašce. Seš tašce. A můžeš být ve dvou taškách, vyber si. Můžu. V tašce, vole, školní, anebo v tašce lékařově. Pomůžeš lékařovi při autonehodě. Jako ano, lékaři pomůžu při autonehodě, abych ho zabavil, než přijede sanitka. Takže mi chceš říct, že on tam došel pěšky, nebo se to stalo u něj před barákem, ty vole? Já nevím, ty jsi postil jako toho lékaře do autonehody. A kdo má jezka autonehodě, jako jo, on malý lékař... spokojů, vole? Já myslel, že měl autonehodu. On ne, to je lékař. Lékaři nemývají autonehody. Na mě fouká. Na tebe fouká! Pořád. Na mě už leta. Východní větry, západní větry. Severní větry, jižní větry, fouká. A tak... uráží mě, když říkáš, že jsi blíž k vyluštění jeho než mě. Co ty jsi za člověka? Co ty jsi za Čecha? Ha, ha, ha. A v poslední době chytáš velmě, viď? Co? Ty co, Peťas? Co, Peťas? Peťas! Petr! To strdí nebylo moc úrodné. Slepej Maneš! Slepej Maneš, ty vole! Hymna! Strdí je... Jemu řekneš strdí a on... Slepej Maneš! Strdí nebo srní? No on točil strdím, ty vole. A ještě hluchý, vole. Hluchý! To byl hluchý Kodeš. Jo! Ty vole, máte někdo na fotce? No, na fotkách se vyjímám dobře. Aha. Na litografiích se vyjímám dobře. A dáváš autogramiády? Ne. Ne. Takže jsi nějaký paraolympionik. Který? To jsem spíš já. Ty jsi neurážej. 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 Ne. Všechno, co tu řekneš vůči mně, se časem obrátí proti tobě, věř mi. Já budu buď opatrný. Chvilku, já budu za chvilku paralympionik, mi chtějí uříznout nohu. Co ti uříznou? Nohu mi chtějí uříznout. Já jsem. Ty to je seš. Úděl, já jsem prostě. A vím, teď mi to dochází, Čech a tohle to všecko. Vypadáš jako... jako prso. Zní to hezky, ještě kdybych věděl, co to je. No normální koza taková, vole. Prsatá koza, jo, koprsa. Ne, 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 jako by... Aha! Na tobě se zastavil ten člověk, vole, a rozlít se. Ha, ha, kdyby šel dál, mohli jsme mít moře. Ano! Zík! Nemůžete dýchat, cvičte s námi jógu. Chceš-li poznat, co je dřina, kup si kolo Ukrajina. Kde domov můj, kde domov? Auto Atlas. Nevíte, kam dojedete? Používejte náš autoatlas! Ty vole, nevíš, kam jedeš? Počkej, prepač. Já nechci nikam jet! Prepač, říkali, já už jsem se strašně dlouho teď chcel spýtať, že aká emocia v tebe prebíhá, keď robíš to? Jože, už ho mám!
Já myslím, že ukazuje jako krásy světa. Ukrajina, Čechy, tady Indii. Můžu jako horaři něco říct? No. Míně víc. Takže jenom... Ale já jsem ti říkal o těch Polákách, to jsou hrozný prasata, kámo. Na mě jeden močil a jeden to do mě normálně skoro opřel. A to se stalo mý prababě. U toho, u štoku. To musel být asi nějaký hodně mladý Polák. A fouká na něho. No. A kýve to s ním, ten vítr. Občas to sebou hází. A je z Polska, ty vole. Takže něco... Něco jako polský třešně, vole, jako nebo... Proč bych byl z Polska? Vždyť si říká, že na tebe v Polsku něco, já to zapomněl a bylo... Polák! Utvělo mě v hlavě jenom Polák. Polský řidiče prostě nemám rád. Proč myslíš, že jsem Polák, proto teda si zpívám českou hymnu, ne? Tak jsi Polák, který se naučil českou hymnu, vole, já nevím! Dobře, tak jsem Polák, který se naučil českou hymnu, no a co? A mezi tím má sedět horaří v klidu? To jsou nervy, já už to nikdy nejdu. A ty jsi silnice nějaká? Nejsem žádná silnice! Mě chtějí prostě uříznout nohu! Nohu? Jo! Ha! Ale neměnili by žádnou... Nějaká jako houba! Proč žveš? Nevím, on zve taky! Protože je mi prostě smutno. To by někdo umřel, ten bratránek. Jo, oni to berou od severu. Říkali, že jde osmička, ta půjde první. Aha. Tak jako Hitler od Berlína. Tak jeli od Berlína na Prahu, víš? Takže to budou kosit prostě do toho ty Poláci, nehody, všechno tragédie. Co já toho zažil a ty jsi... Jsi poledník. Ne, polednice. Jo? Ne. Ty jsi tu neměl lézt vůbec. Ty vole, tak to je těžký teda. To je těžký, ty vole. To je opravdu těžký, jsem v těžký situaci. Jsem fakt v těžký situaci. Tohle to není dobrý. Vy to možná hrajete dobře, ale já to nechytám. Klid, Zíp, klid. Ne, Zíp mlčí, vole, na moje slova dojde. Na tý slova... A buď rád. Já jsem původně dostal úkol, buď rád. Dvoj roli, vole. Ani se neptej, vole. Ty jsi dostal dvoj roli? Ne, a tu druhou jsem odmítl, protože jsem se bál o tebe. A ty věděl jsem dostal, proč. Ty jsi hrál mojí matku? Ne. Kdyby. Asterix se s okurkou v zadku. Ty jsi měl být Asterix s okurkou v zadku? Ty sedíš, ty jsi v kriminále a chceš vylíst ven. No, vy mě chcete dostat ven, abyste zjistili, jako, co se skrývá uvnitř. Ha. Jsi schovaný v chlebu. No, čím chlebem nepřestane, ty vole. Nejsem. Jsi nářadíčko takový. No, takový jako nářadíčko takový. Mm-hmm. Že si s tím nářadíčkem trošku lámeš hlavu, jako víš? Jako... Ha, jasně. Už to... Paklíč takový, jako. No, tak něco jako... Něco jako paklíč. No, je to odlámat hlavu. Jako. Mm-hmm, lámač hlav? Rozumím. Nebo opačně. Nebo hlavu lamač. Tak jsem... Zůstaň tam. Usmrtilo, ty vole. Ty jsi měl dělat tu horu Řím, vole. Teď je to hora Řím s tím vrcholem, vole. Ne, já měl dělat Asterixe, vole. Dobrá, no, tak pojď, vole. Hlavu lamač. Aha, bydlo. Dlouhý bydlo, jo. No. No, chtělo by dlouhý bydlo, jako. Taky by chtělo. Rychlejší. Taky by chtěl rychlejší. A takový dlouhý bydlo má vždycky ten frér, co ke mně přijede a nahoru, no. Jako drká. Mirek Dušín má velký bydlo. A vím, vezmeme-li dlouhý...
Ježek z Bleci! Popovice. Tak já jsem celou rád, že jsem tě potkal. Celou dobu, každý měsíc něco jiného. ODSka, Blesky. Kurva, nemám vás. Povedz to svoje, že a bez nápovědy a mě porazí rovno. Sledujte vaše oblíbené pořady stále zdarma na Prima+. Nejlepší zábava v celé galaxii.